Tento pořad přináší wellness hotel Augustiniánský dům v Luhačovicích. Krásné letní počasí přímo vybízí k různým sportovním či rekreačním aktivitám v přírodě a potom se přirozeně dostaví hlad a chuť na něco dobrého. Jak ale uspokojit chuťové pohárky, aby přitom neutrpěla naše postava? Pro radu jsme si zašli za odborníkem na slovo vzatým, šéfkuchařem wellness hotelu Augustiniánský dům v Luhačovicích Peterem Babolem. Spojit se s přáteli a kamarády a rodinou a udělat si parádní grilovačku na zahradě nebo si jenom zajít na zahrádku v nějaký dobrý restauraci a vychutnat si grilované masa. V podstatě v létě od těch grilovaných mas je spoustu, od kuřecího drůběžího až po některé druhy masa zvěřiny. Samozřejmě některé jsou vhodná na grill a nevysušíme je úplně. Grilované maso není podle Petra Babola třeba ani moc dochucovat, abychom nepřerazili jeho skutečnou chuť. Dobré není ani dlouhodobé nakládání v různých kořenících směsích. Ono, dobré grilované maso je dobré samo o sobě. Nemusíme ho vůbec překrývat různýma dalšíma chutma, jak je pepř, hromada česneku. To by tam nemělo být. V letním parnu nám kromě dobrého jídla přijde vhod určitě také nějaké to osvěžení. Ono určitě vhodný doplněk jsou domácí zmrzliny nebo jenom dreň. Když se rozmixuje doma meloun, kterého už nespořádáme tolik, dáme ho do mrazáku, pak to vytáhneme, naškrábeme a máme super osvěžení na léto, které si můžeme vzít i sebou. Další nějaké tipy nebo nápady, tak určitě zelenina, zelenové pokrmy, ovoce, ovocné saláty, ovocné šejky, míchané nápoje z ovoce. To je všechno, co v podstatě je lehčí a nás malinko osvěží v těch vedrech. Zapomínat bychom v létě neměli ani na doplňování tekutin. Vždycky je nejlepší dobrá minerální voda, ale už i když jsme u toho, tak jsou už teď spousta dochucených piv, které neobsahují alkohol a jsou osvěžující, anebo nějaké mírně slazené nápoje, aby nás to vysloveně nevyšťavilo. Tak a teď už víme, co a jak v horkém letním počasí, pokud nás přepadne hlad či žízeň. A ať už si lahodné letní speciality necháme připravit profesionály ve wellness hotelu Augustiniánský dům při své návštěvě Luhačovic, nebo se do jejich přípravy pustíme sami, nezbývá než si popřát dobrou letní chuť a pohodu v příjemném prostředí.